do pusy. Měli jsme delší přestávku, ale vrátili jsme se. Tak u nás si všimli, že tento díl natáčíme v zimě. Tak jsme si vybrali zimní lahůdku. Máme tady octový kostky a ještě s octem politý. Je to fakt jenom ocet. Jenom ocet, žádná voda, nic. Tak jo. A teďka si to každý dáme jednu. Dáme si kámen nůžky a ten, kdo prohraje, tak si dá teďka jednu. Tak jo. No tak pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Je líbo? Tak jo. A rychle. Počkej. To se blbě. Hej, to jsi mohl vzít to jsi mohl mít rovnou, ne, díl. Fakt je to hnusný? Jo. To se nedá prostě. To bych chtěl něčím zajíst. To je tak odporný. Tak a na zajezení vezmu lízátko. Já chci taky lízat. Dej mi lízátko! Dej mi lízátko! Teďka budeme jíst sodu. Jedlou sodu. Každý si nabere plnou čajovou lžičku, protože to byste si nechtěli asi zkusit. Teď máme plné. Fuj. Není to moc na jedlou sodu. To je jedno. 3, 2, 1. Zachraň, bože. Sníh, fuj. Sníh. Sníh. Nedoporučuji si dávat doma sodu. Jedlou sodu. Tak jo. Uvidíme se v další části, to bude poslední. Teďka budeme jíst sušené čili papričky. Tak když je to sušený, tak si nemyslíte, že to nějak ztrácí na pálivosti. Včera jsem jednu zkoušel a teďka si dám 2. Já radši jednu. Michal to ještě neměl, takže neví, co ho čeká. Tak jo, počkej, nějakou vydatnou si dám. Tohle. Pěkně vypasená. Tak vidíte, tady jsou takové malé čili papričky. Malý, ale na síle neobývají. Tak jo, můžem? Možná. Pořád rozříkat. 3, 2, 1, teď. No, kdybych umřel, tak platíš můj pohřeb.
Tak čili papričku jsme snědli, ale vypadá to, že Michal to nevydržel. Už asi 5 minut tady takhle leží, nevím, jestli je mrtvej. Michale! Michale! Co je? Počkej, když ty jsi tady, kdo je tohle? Já nevím.